už to spustilo. A když tam se přijde, tak vlastně to znamená problémější. Je to přednáška, kterou tady měl i Loni, ale to si zaktualizoval, takže já věřím tomu, že kdo ji slyšel z Loni, tak se určitě dozví něco nového, kdo ji neslyšel, tak se 100% dozví něco nového. A teď už předávám slovo Michalu Sanke a jeho přednáška Mozilla není jen Firefox. Děkuji. Já to samozřejmě také vítám, dobré ráno, rádi se toho představeném účtu vlastně dneska na začátek. Já jsem potom, vlastně když jsem tu přednášku aktualizoval, tak mi došlo, že by se spíš měla jmenovat Parku stejně pro výžeč a k tomu se postupně dostaneme. Stručný přehled. Čeho bych se chtěl dotknout, budeme od Firefoxu jako prohlížeče přes další aplikace, nějaké služby, které možná nabízí, čeho můžete použít a potom zmíním několik dalších projektů, které si myslím, že jsou důležité zmíně a kde se třeba tady můžete nějak angažovat. Proč jsem tady tu přednášku přihlásil? Za těch 5 let, co jsem tady na autonomu vlastně byl ještě tady na posledním ročníku Venus Album, kdy se tady konference jmenovala. Jsem zaznamenal, že spousta lidí vidí svoje Mozilla a Firefox jako synonymy. Rozlišují to. Do jisté míry je to i chyba Mozilla, z toho důvodu, jakým způsobem přistupovat k marketingu, tak i z toho důvodu, že vlastně dlouho tady nebyl žádný jiný produkt, který by nějak vyčný má. Já teda myslím, že Mozilla rozhodně není zaznamenatem, že není. Je někdo zahrabaná jenom s tím, že má Firefox z dalšího a proto jsem vlastně hodně tady tu přednášku přihlásil, ale to se prostě aktualizoval. Začneme tedy od prohlížečů a od Firefoxu, od toho, co velmi pravděpodobně znáte. Zeptám se, kdo z vás používá Firefox na počítači, na mobilu nebo na tabletu. Většina. Takže Firefox na počítači asi nemusí úplně představovat. Na mobile a na tabletech mám odzala dvě platiny a dvě hlavní verze, jednu pro iOS a jednu pro Android. Fungují tam všechny takové běžné věci, jako synchronizace záložek a podobně. Není ale bez zajímavosti, že pro Android jsem možná snažit teďka Firefox přepsat. Tady ta ikonka nahoře naznačuje, to je odkaz na testovací verzi, které jsou mi postáhnout z Google Play. Jmenuje se Firefox Preview, možná se o ní četli třeba na Mozilla CZ, když jsme ji psali ještě v době pod názvem Phoenix, což je odkaz vlastně na úplně původní verzi Firefox, ještě než se to jmenoval Firefox, tak původní název byl Phoenix. Takže teďka se ten název tak jakoby vrací, když jenom kódové označení, tak to jich nahodnout nebude. Můžete se to vyzkoušet pro Android,
takhle nějak to vypadá, pokud máte nápad se spravedlivě, tak můžete porovnat. Tohle je ukázka, jak tam vypadají stránky 18 na 14. Funguje to vlastně přesně. A předpokládané finální vydání je někdy začátkem v první čtvrtině příštího. Potom je tady spousta dalších prohlížečů, které se jmenují Firefox. Myslím, že to je trošku matoucí, všechny mají nějaký přívlastek, jsem se vypsal tady dole. Relativně populární a už dlouhou dobu tady s námi je Fox. Fokus je hodně jednoduchý prohlížeč a je zaměřený na anonymní prohlížení. Vlastně je to permanentní anonymní režim, jako znáte z normálního Firefoxu. Když si aplikace zaměřete, tak se zapojí všechny ty panely a můžu se všechna dostat, která tam jsou načtená jako a podobně. Ikonka natačuje, Fokus velmi pravděpodobně na Android bude nahrazený Fenixem, který bude vlastně kombinovat ty oba přístupy, bude omožňovat jak to permanentní anonymní prohlížení, tak tím vlastně přístup. V loni na tadyto místě jsem měl Firefox Rocket, to je to tady mám Firefox Lite, nevím, jestli se má, je to úplně to samé, to se přejmenoval. A Firefox Lite je varianta Firefoxu zaměřená na azijské trhy, na rozvojové země, to znamená to velmi malý prohlížeč, a snaží se maximálně ořezávat množství dat, které se takové, to znamená třeba vynechávání třeba obrázky, vynechávání obrázků a podobně, aby prostě někde s horším připojením se dal internet prohlížet. Pak je tam ještě přidaná funkce a pořizování screenshotů. Na to tehdy možná přišla z Indonésii, že spousta lidí, když si chce uložit stránku po těch přečtení, tak si udělá screenshot. Se nedělá nic, když prostě si to screenshotu, kde se má na mobilu a pak se to prohlíží vyfotká. Takže to možná se integrovala přímo do toho prohlížeče, možná vám se screenshotovat celou stránku, kde se mají na obrazovce. A z toho vlastně vyšetřovala i funkce pořizování snímku, jestli znáte z desktopového Firefoxu. Tak vlastně takhle by se to přišli, že by se to dalo tak malé věci. Pokročíme trošku do exotičtějších vod. Firefox pro Fire TV. Fire TV je taková krabička od Amazonu, udělávám to chytrou televizi. Nikdy jsem to neviděl a nezkoušel se přiznám, protože u nás se to normálně prodává. Dá se to samozřejmě dovíc, ale myslím si, že to úplně dobře funguje. Mozilla tehdy portovala Firefox na tu krabičku na žádost Amazonu, částečně. A bylo to proto, že Google blokoval prohlížeči ve Fire TV zobrazování YouTube. A jediný způsob, jak zobrazit YouTube, bylo přes aplikaci YouTube. A bylo Google měl dostat velkou kontrolu, což Amazonu nelíbilo. Takže pár měsíců to ve Firefoxu fungovalo skvěle. Pak Google přišel jako zablokovat i tam. Takže ta největší, jakoby největší funkce trošku padla, ale možná ten první samozřejmě dělá rád. A potom ještě jeden Firefox jako čistě prohlížeč, a to je Firefox pro virtuální realitu. Jestli máte Oculus, nebo někde máte možnost zkusit Oculus, tak se tam dá najít to Firefox Reality. Funguje jednak jako prohlížeč, že tam musíte prohlížet prostě webové stránky a navigovat mezi nima, ale test tam prohlížet nebo se používat i na 3D webové aplikace. Když se znáte WebVR, to často se dá najít. A je to vlastně způsob, jak napsat 3D VR přímo ve webovém prohlížeči či na skriptu. Když tak potom na tamtý budově, co je vlastně kolmá na Zelitu, tak tam by měl být náš stánek a půjdu se vám o tom vystačit v pozornosti, jak to funguje. Tím jsem uzavřel prohlížeče a teď doufám, že zabrousím do takových méně známějších aplikací a funkcí, i když první z nich se ještě budete znát, a to je poštovní ten Thunderbird. Používáte někdo desktopového pošťáka Thunderbird Outlook? Ovšem méně lidí než Firefox.
Možná překvapí, že počet uživatelů Thunderbirdu ve skutečnosti roste. Není to ale dané tím, že by byl Thunderbird nějak extra populární, nebo že by rostl trh ze stopovní klienty. To tak vůbec není, ale je to proto, že se rozšiřuje internet obecně. Prostě každý den je připojený spousta nových domácností v Africe, v Asii a v Jižní Americe a podobně. A přece tam nějaký uživatelé těch desktopových klientů se tam najdou. To znamená, co to je ten počet vychází, že pomaličku, ale dost. Thunderbird dlouho vyvíjela Mozilla Corporation, to je stejná vlastně společnost, která vyvíjí Firefox. To se během posledních asi dvou let postupně změnilo. A Thunderbird přešel vlastně pod Mozilla Foundation, což je jakoby matka. Je ta hlavní společnost, která se všechno vlastní od nadace. A vyvíjený přímo jako pod její hlavičkou a zajišťuje finance. Jak má Thunderbird své vlastní vývojáře a relativně se jim daří těžko. Potom tady mám zmíněnou aplikaci Firefox Screenshot Go. Vlastně tam to slovíčko Firefox, že první věc, která je Firefox a není to prohlížeč. Firefox Screenshot Go je správce snímku obrazovky pro Android. No, když si uděláte nějaký screenshot Androidu, tak ho potom najdete v této aplikaci. Zajímavá funkce je, že umí rozpoznávat texty v screenshotech, protože tady a vlastně pozná, jak je tam nahoře po 87% baterky, kolik toho hodin a tak. A potom podle těchto textů se rozpozná na těch screenshotech, tak se dá vyhledávat. A dá se to různě třídit do různých jako složek nebo kategorií. Teď nevím přesně, jak se to nazývá, myslím, že je to kategorie. A různě s tím pracovat. Poprvé, když jsem si to nainstaloval, tak jsem zjistil, proč vlastně screenshotu takhle z telefonu mám, a z toho všechny jsem nezmazal. A hodí se mi to právě jako dohledávání těch screenshotů i podle toho textu, je to docela dobrý. I když zase nepoužívám jako funkci těch screenshotů na mobilu tolik. Tak. Znáte nějakou službu, a teď myslím službu jako třeba přes web, nebo nějakou funkci, která není spojená vyloženě s aplikací nebo s nějakým produktem, který byste si mohli nainstalovat, a nějakou službu, kterou Mozilla dělá? Nebo Firefox dělá? Co je to? Ty? Nemáš práce ze SEO? To je asi SEO. Je to zbraná synchronizace. A vlastně to se týká i první slide, hesel, první dvou služeb, který jsem chtěl zmínit. Ještě než se k ním dostanu. A všimněte si, co se změnilo za poslední rok. A je to tady věc, všechno se jmenuje Firefox. Mozilla přišla s novým brandem vlastně. A řekla, že spousta produktů se bude jmenovat Firefox, a že jim vymyslí nějakou vizuální nějaký poznávací znamení. To je ten způsob, jak je vytváří logo, mě to evokuje nějaký překládaný proužek barevného papíru. Se kousek vrátím, tak vlastně tady je ty logo Firefoxu a tam je spojení těch barvách. Vlastně ty barvy se vyšlo do toho logo Firefoxu. Jsou pak vidět i tady. Těch logách je jednotlivý služeb nebo další funkce. Jak monitor, tak offline jsou služby, které zmiňovala, jak to je napsáno, které se týkají hesel a vlastně vaší bezpečnosti. Monitor je služba, kterou se zaregistrujete, vlastně tam zadáte jenom svůj e-mailovou adresu a ona využívá databázi Havajbin Phone, kde se schraňují úniky dat. To znamená, když třeba z malu utekly hesla, tak se je podařilo získat. A vyrábí se tam databáze všech uživatelů, kterým nějaké heslo takhle jakoby vlítnou, kterým někdo to heslo může zjistit. V momentě, kdy tam monitor najde vaši e-mailovou adresu, tak tam napíše pozor, tehdy a tehdy vyniká data z té služby, měli byste si změnit heslo. A měli byste si změnit heslo všude tam, kde máte stejné heslo samozřejmě, kterým to bylo na zkušení. Teďka v Firefoxu 70 ještě se monitor částečně propojil
tady jsou dokověcí, která se jmenuje Lockwise, dříve se tomu vyslal Lockbox, a to je právě nový správce hesel. Rázdyně nový, ve Firefoxu jako desktopovém je 14 dní asi, ale je už začtou dostupně jako samostatná aplikace pro Android a iOS na tomu. A právě ten Lockwise umí to, že pokud jste do něj přihlášení taky, nějaký email, nějaký mesel, tak on sleduje a sleduje, vlastně povídá se s tím monitorem a zjišťuje, jestli náhodou nějaký pleso, co tam máte uložený, nemohlo někde vniknout. Pak vás samozřejmě upozorní, kdyby k tomu došlo. Vypadá to nějak takhle. Tohle screenshot, který jsem si vyrobil jako ukázku Mal.cz. Absolutně to nikdy nedáme na to něco připadat. Vlastně uvidíte v tom zkrátce se toto tato vykřičníček a varování, že toto heslo bylo součástí toho uniku dál. V momentě, kdy si to heslo změníte, Firefox zjistí, on si pamatuje, kdy to heslo bylo vytvořeno, kdy se změnilo. V momentě, kdy si uložíte nové heslo, tak na to zareaguje, že jsme OK, to heslo je novější, než to změní. Nebylo součástí a nemusím jak tam to pozorovat. Potom tady mám další, ty tři služby. Poslední, než jsem tím nejzajímavějším projektům, které jsem vybral, které byste asi mohli začít vyzkoušet, jak do nich přispět. Možná je open source a je částečně závislá na komunitě a přispěch venčí. Teď myslím, že nám všichni chala hlavně, třeba něco uděláte. Firefox Sense je služba pro sdílení souborů. Funguje podobně jako úschovná nebo letecká pošta. S tím rozdílem, že ty soubory, když je posíláte, tak než se nahrají na ten server, tak se vlastně těch prohlížeči se zašifrují. A jediný, co server ví, je samozřejmě má zašifrovanou verzi toho souboru, ví, jak je ten soubor velký a případně ví, jak se ten soubor má jmenovat, ale už neví, co je uvnitř. Tento prostor zašifruje v počítači, nahraje se na server a vy dostanete odkaz, přes který ho můžete s někým sdílet. Součástí to odkazuje vlastně informace, jak se ten soubor dá, zase až se někdo stáhne dešifrovat. A to se zase postará toho lidi, když ten soubor stavuje. Volitelně se to dá ještě zajistit nějakým vlastním hlasem, který musíte tomu člověk udělit. A dá se omezit, jak dlouho se ten server uchová, ten soubor uchová na serveru, případně kolikrát se ten soubor vůbec smí stáhnout. To znamená, ten soubor tam nezůstane na věky, budete vědět, že nejpozději za týden, ten soubor už nebude existovat, nebude plný skorost. To je to prostřední služba. Firefox Private Network, to bych se moc rád vyzkoušel, ale zatím je dostupná pouze pro Spojené státy. Je to taková, možná to označuje jako VPNku, virtuální jako síť, ale já bych tomu spíš řekl proxy. Vtělé se na to, když jste někde v kavárně internetu nebo na nějaké virtuálně profitné, tam se můžu připojit dokoliv a dokážete poslouchávat, co děláte, tak tohle vlastně vytvoří tunel, skrz který poteču vaše data, do kterého nikdo neuvidí a měli by teda tomu bezpejít, měli by se mít ten, všechna ta data posledně nebo stáhnete bezpečí. To by to zajímalo, používá to backend od Cloudflare a Mozilla má nějak smluvně ošetřeno v podmínkách, že vlastně Cloudflare nebude skraňovat žádná data déle než něco a jiná data déle než tamto. Myslím, že tam je nejcitlivější data, že se někdo připojil, se udržují asi jenom 24 hodin a jsou v mají dostupné pro účely debugování. Takže za předpokladu, že tu smlouvu žádná strana neporuší, tak by to mělo být relativně bezpečí. A přiznám si, že ale nevím, jestli Cloudflare je určený jenom pro ty Spojené státy, nebo jestli to pak budou používat globálně. Informace o tom, jak bude rozšíření třeba do Evropy, jak bych se dostane do Česku, to bude nemám. Možná ani vlastně od věci zmíním, že možná už s VPNkou koketovala dřív. Zkoušeli, vlastně byl to tomu předprodej pro tom VPN.
což je taky poskytovatel té krajinky, a to byl spíš jenom experiment, zjistit, jestli by o takovou službu byl zájem, a jsem s tím skončil, a právě to nahrazují tady tím. A s tím, že má být nějaká varianta zadarmo, s omezený počet použití měsíčně, nebo něco takového, a ne pro další používání to vlastně trošku zaplatit. Je to vlastně souvisí s Pocketem potom, že Mozilla se snaží diverzifikovat přímo dlouhodobě, je Mozilla závislá na penězích od Google, paradoxní vlastně za to, že Google jako výchozí vyhledávač pro výhliči, tak Google platí Mozilla spoustu peněz. A býval to skoro 100% příjmu Mozilla, a to se snaží dostat. Nevím, jsem s tím čísla, ale to bylo něco po 90%. A to je to hodně. Každá možnost, jak jakoby možná si může vydělat sama z něčeho vlastního, je jakoby žádná. A přenapus Pocket. Pocket je služba, kterou Mozilla koupila před 2 roky. Je to vlastně první a jediná akvizice, kterou Mozilla zatím dělala. A Pocket je služba na ukládání článků. Je to myšleno tak, že jste někde na webu, přijdete třeba na živě, na novinky, něco vás zajímá. Ale nechcete se to přečíst zrovna ten okamžik, chcete si to uložit na později. A třeba si to chcete přečíst v metru, kde nemáte signál, nebo někam pojedete na dovolenou, kde víte, že budete v horách, kde nebude signál. Tak to můžete určitě tady ta služby. A aplikace mobilu, kterou se nainstalujete, se automaticky stáhne a ten článek tam uloží offline variantu. Umí to i takové věci, jako že vám to může předčítat, takže když jste někde prostě v dopravním prostředku, dáte si funkci do uší a nechcete na koukat do mobilu, tak to jenom pustíte a ono vám to prostě vypadá, prostě ten článek přečte. Čeština je taková srandovní, má to taky hodně anglický přízvuk, jak je to jakoby stroje generovaný, ale dá se to zase používat. Zároveň ta data, která Pocket má, chce možná použít navrhování obsahu. Tady ukážu, kde se povede všechno. Na východní stránce Firefoxu, když ho spustíte, nebo když se otevřete nový panel, tak je tam, že nahoře vyhledávací políčko, pak jsou takové další menší tabulice a pod nimi ještě to musím říkám, vybrané takové větší tabulice. V češtině se berou z historie, to znamená, jsou to stránky, které se navštívily a Firefox nějaký algoritm si řekl, že by bylo fajn, kdybyste si třeba přečetli znova. Pro anglicky mluvící země a v Německu už tady ty tabulice, ty spodní, umí vyplňovat Pocket. Vlastně Firefox offline u sebe zjistí na jaký typ stránek chodíte. U mě by to byly asi nějaké stránky o IT, u vás by to mohly být třeba stránky o počátkách a podobně. A stáhne si, řekne Pocketu, dej mi seznam nějakých zajímavých stránek pro všechny různé kategorie, který znáš. Někdo v Pocketu byl moc chytrý, vymyslel algoritmus, jak poznat, že stránky jsou o počátkách a že stránky jsou o IT. Pošle tady ten seznam. No a pak, pokud řekne super, tak to je ten člověk chce kočátka, tak já mu tady ukážu pár těch stránek zajímavých za posledních měsíc po kočátkách. A tady tím způsobem vám nabízí, je schopný nabídnout obsah, který jste vlastně nikdy neviděli. Ani jste třeba neviděli odkaz na něj, ale pár to spozná, že to je prostě to, co vás zajímá a můžu vám to ukázat. Snaha je dělat všechno přímo v prohlížeči, aby vlastně pár to nepustila data ven, nepočítal se nic venku, ale vlastně pak si ty data stahoval do toho prohlížeče všechno, aby se dělalo lokálně. Jednak teda možná se snaží nekrást vaše data a samozřejmě ideální, když ani nemusí mít u sebe, protože pak nemusí jako řešit, protože by někomu mohli vniknout a nějaký stěrnice vojit ochraně a podobně. Když nemáte data, tak to je spolu. Tak. Další nejmalé projekty. Tady už slovo Firefox neuvidíme. Tohle jsou čistě věci, které nejsou to produkty. Jsou to jako nějaké zajímavější věci, s kterými si můžete hrát,
nebo který použijete, jako, vývojáři, ale můžete se do nich zapojit jako to obyčejní lidi, kteří vůbec nevědí, co je to počítač. NDN.doc, Mozilla Developer Network, původní název, to ještě to zkrátka NDN, je to server, kde je kompletní, nebo ne kompletní, asi úplně ne, ale je tam dost dobrá dokumentace webových standardů, jste webový vývojář, chcete programovat v JavaScriptu, chcete se naučit kaskádové styly, jako barvovat na spisy na obou stránkách na černé nebo na modro a podobně. Tohle je místo kam jít. Je to docela hodné i pro začátečníky, protože jsou tam interaktivní příklady. Když si třeba najdete, když jsem řekl o barování, kdybyste si našli CSS Color direktivu, takže tam můžete proklikat a když tam spoustu, co se jako bude dít s tím textem, když tam budete zadávat různé hodnoty přímo s tím na druhé stránky. Zajímavé je, že asi rokem a půl se Mozilla dohodla s Googlem, s Microsoftem, s Operou, že MDN WebDocs bude to místo, kde všichni budou dokumentovat ty svoje věci. A na to konto ta Mozilla doplněna ještě vždycky dole na každé stránce je taková tabulka, kde je vypsáno, který verzí, z kterého pohlížeče všechny ty věci fungují, včetně mobilní verzí a podobně. Takže pro webové vývojáře užitečné, dokonce jsou tam teďka od letoška nějaké data z CanIUS, jestli znáte CanIUS, tak ty data se taky promítnou dole tým, a ty, co si vám o zápěr, jsme teď neměla, ale to CanIUS vědí. Druhá věc, taky hodně pro vývojáře, nebo trošku jich můžete programovat, tak je to ideální, Mozilla IoT. Mozilla IoT se skládá ze dvou projektů vlastně. Starší se nazývá Gateway. A je to software, který můžete nainstalovat na Raspberry Pi nebo na Turis Omni, což je router od Technicu. Uznám to jen na nějakým světovým oponátům, nebo třeba nevím, kde jsme mohli slyšet. A je to určené pro ovládání chytré domácnosti. Žárovky, vypínače, dveře, cpení zámky a podobné věci. Ale taky ten musí s tím nějak měsíc komunikovat. Když řešili tady ten problém, tak vlastně je to druhá část, která se jmenuje WebThings Framework a je to nějaká definice a dokumentace API nebo rozhraní, jakým způsobem se ta gateway může povídat s tou žárovkou, kterou jste si koupili v IKEA a vstupovali prostě do stropu a v tom bych to nějak spojili a ono se povídá. Tak o tom je ten WebThings Framework. Spousta věcí ho podporuje, takže věci od Philipsu i od IKEA podporují o mě, ale pokud máte něco staršího nebo od výrobce, který tohle to neumí, tak právě jsou tam i knihovny, jak třeba se naučit povídat s tou věcí, když mám k něj protokol, tak si přidáte nebo dopíšete plugin do té gateway, která právě jakoby schová ten jiný protokol, podstatě ten standardní, úplně není standard, ten standard, který se vymyslela a definovala Mozilla. A pak ta věc, myslím, že nejzávodnější, kterou si můžete vyzkoušet sami, jmenuje se to Common Voice. A je to vlastně způsob, jak Mozilla může sbírat hlasová data. Možná jste zvyklí na to, že vás poslouchávají telefony. Já mám takový pocit, nedávno jsem si zrovna povídal, nebo kamaráda povídal o lyžích a pak mi začali skákat, jak tam je na lyže, a to nelyžuju. Takže nevím, jak se to stalo, ale prostě stalo se. A tohle je způsob, jak ten hlas, svůj můžete darovat dobrovolně a s nějakým jako lepším účelem. Common Voice buduje databázy vlastně hlasových nahrávek, který je známý text, který jste řekli, a ten hlas. A je to ve spoustě jazyků. Čeština tam zatím není, dostal se k tomu proč. K čemu myslíte, že by se taková databáze dala použít? Přesně tak. Ta databáze je budovaná za účelem postavit otevřit vlastně data pro trénování umělé inteligence nebo machine learning a na rozpoznávání hlasu. Je to souvisí to s tím, že vlastně se snaží teďka
Google a spol. Protlačit do prohlížečů nějaké API pro rozpoznávání hlasu. A tohle by mělo zajistit, to umožní zajistit rozpoznávání hlasu offline přímo třeba v tom prohlížeči. Co je k tomu potřeba? Když chcete dostat jazyk do Common Voice a začít vlastně budovat tu databázi, první je potřeba nazbírat aspoň 5000 věd v tom jazyce. A jenom je nazbírat, ale i ověřit, že jsou skutečně v tom jazyce, že mají potřebnou licenci, v tomhle případě je to Creative Commons 0, to znamená úplně to nejvolnější, co se dá sehnat, aby to mohl používat kdokoliv a čemukoliv. A obdobě pověřit to, jak jsem říkal, aby bylo jasný, že jako převěta v tom jazyce, že tam nejsou chyby, hlavně překlapy, když se zaskujeme ta inteligence bude učit, tak potřebuje, aby opravdu popisoval to jazyce, jak vyskoval. Takže třeba můj projekt, jak můj úplně nebyl ideální, ale přece jenom nějaká ta nespisovná data tam být můžou, protože přece jenom ty lidi na, to, na ten telefon nebo do toho zařízení nebudou mluvit spisovným jazykem jako zkoušky. A další krok potom je, když se nás bývá těch 5000 věd, které jsou věřené, tak se můžou začít sbírat ta hlasová data a nahrávat vlastně, když se nahrávat u nás. A to je zase potom potřeba znovu ověřit, že opravdu ty lidi, co to namluvili, opravdu řekli to, co je tam napsáno, jo? Tohle neříkej, to tam je nikdo. To je pak někdo hrozí. Můžeme se podívat, jak to dneska vypadá i s češtinou. Takhle vypadá nástroj pro sběr těch dat. Takhle to nějak vypadá. To je, když se přihlásíte registrace jenom čistě na e-mail a nějaké vlastní heslo. Je tam nic složitějšího. První teda, co je potřeba přečíst se nějaké požadavky na ty věci, které tam mají být. Tady je dneska vidět ta co nejvolnější recenze. Nějaké požadavky na zkratky a podobně, aby to úplně nebylo zatavené ne, nějakými nesmysly. Zároveň tohle jsou vlastně nějaká pravidla pro to, když tam fakt třeba nechcete tam ty věci psát, ale chcete je kontrolovat, že splníte pravidla. V tuhleto chvíli máme v češtině, měl vidět, to načte, jak se to děláme dneska v češtiny. Tady jsme někde asi tak v kůlce. Tím 5000 je tam. Jo. Máme asi 2300 věc, které jsou už ověřené. A 6000 je tam celkem a 4000 ještě čeká na ověření, aby se případně dostali do toho datasetu nebo naopak, aby se zajistili. Když jste chtěli si přidávat, to si prostě tady psát na jeden řádek jednu větu. Můžete si něco vymyslet, můžete něco najít na internetu, ale pozor na ty recenze. Na Wikipedii se občas dá něco najít, co je pod Creative Commons 0, ale musíte být zkušený wikipedisti. Já třeba nejsem, takže když jsem přidával nějaký věc, tak jsem prostě si něco vymyslel a napsal, co mi zrovna napadlo. Případně můžete sem třeba vkládat věty, pokud dáte teda pod volnou licenci, co se někomu napsali třeba na Facebooku nebo tam, tak to se můžete dát. To není samozřejmě nic, co se může. Takhle pak nějak vypadá schvalování těch věd, tady je třeba prvních 5 věd, které vidím v češtině. A o každém můžu říct, jestli je v pořádku nebo není. Tuším, že se vždycky počítá věta, je to schválená, když má 3 hlasy, 3 palce nahoru, tak je považováno schváleno, když má 3 palce dolů, tak je považováno 2 palce dolů, tak je považováno špatnou a se zahodí do koše. Jedna jedna se druhé palce. Prosím? Jedna se druhé palce. Jo, tady přeji. Tu vám tak dáme rovnou palec dolů. Když naklikám prostě kolik chci, tak se můžu přilesat, trochu se zahodí kolečko a už tady tu větu neměli jít. Potom, kdyby čeština teda, nebo až čeština sbírá těch 5000 věd, tak se dostane na
voice.org přímo do toho rozhraní Common Voiceu. Chyba. Tak ne, tak to neukážu. Já si nemám jiný konzvěč. Můžu zkusit, jestli tady někde mám... Někde mám screenshot. Uvidíte tam vlastně, když se tam s vámi povídá, tady ten milý robot, který vás všim provede. A zase se jenom zaregistrujete, myslím, že to použijete, jestli něco z toho nástroje, kde se přijde nahrávají. A můžete si vybrat, jestli chcete buď namlouvat, to znamená spousta zobrazovat věty, aby budete číst, nebo naopak, tak vždycky vybrat věta. Když se nahrávka, vyřeknete, jestli tam zaznělo to, co je tam napsáno, nebo jestli zaznělo něco jiného. A tady způsobem úplně stejně, jako se předtím zvalidovaly ty věty, tak se zvalidují i ty nahrávky. Kdo by měl zájem, tak rovnou můžete tady třeba zkusit si načít ten QR kód, který vás vezme do toho nástroje, do toho, co fungovalo, kde se jenom píší nebo potvrzují ty věty, do toho hlasu teda zatím bohužel nejsme. A tím jsem se dostal ke konci nějakých připravených materiálů. Já tady nechám ten projekt, protože si to tady načíst nebo adresu psat. A ty dám prostor ještě vám na další dotazy, co vás případně zajímalo. Může mám spoustu projektů, takže možná vás tam tady nějaký, který jsem tady nezmínil. Takže pojďte do mě. Jaký vliv bude mít na hlavně na tom procesoru to počítání vlastně, co si teda přemyslí všechno na tady ty služby, které se vlastně to dodají a budou se počítat ty logické umění a počítači, protože co jsem si všiml, tak začala být poměrně spotřeba paměti, kterou Firefox využívá. Takže já jsem ho využíval hlavně kvůli tomu, že například Chrome, že rádo, dejme tomu skoro až výka paměti. A teďka už se dostávám na moci za kolem 7, protože jsem se tím bez problémů. To mám bylo utevený pár záležit. Jasně. Dotaz, pokud někdo neslyšel na spoustu paměti a jaký vliv na to bude mít to, co jsem zmínil, ty věci, které se budou počítat vlastně lokálně. Se přiznám, že tady ty konkrétní věci neznám čísla. Obecně ta spotřeba paměti roste, to musím potvrdit. Důvody v poslední době hlavně bezpečnost. Hodně se psalo úplného roce ohledně výsledků vlastně chybách procesorech Intel a nejenom Intel, ohledně to vlastně procesy nebo i úplně cizí kód může vyčítat z paměti něco, co by vůbec neměl. Tak to souvisí hlavně dneska s tím, že se snaží Mozilla jakoby pár celý rozporcovat a rozdělit do jednotlivých procesů, které jsou ideálně nebudou mít přístup. A tam hlavně z toho plne dneska to zvyšování paměti, protože s každým tím samostatným procesem a nějaký tím sandboxem, který se tam toho vybuduje, roste nějaká režie. Vlastně úplně před nějakým 3-4 roky Firefox byl jeden jediný proces a vlastně cokoliv potřeboval, tak se tam držel v paměti, všechno mělo na jednom místě a teďka z toho pustím třeba 3-4x podle toho, kolik záložek nebo stránek tím panem musí otevřet ten blok. Je to s tím trošku jako narůstá, hlavně tady tu. Myslím si, že třeba ten výpočet těch vlastních, co jsem zmiňoval, těch doporučených stránek, to nebude úplně náročený. Jako někde budeme mít na disku prostě uložené všechny stránek podle kategorií a potom si načte těch pět adres, který tam vypíše. Zrovna tohle se vás nebude úplně náročený. Tak jestli nejsou žádné dotazy, tak si můžeme skončit dřív. Každopádně klidně zůstaňte v tady té místnosti, pokud vás zajímá Mozilla. Za nějakých 20 minut přijde Martin Stránský, což je můj kamarád a známý tady v Brně. A
zrovna půjde něco o Firefoxu o desktopovém prohlížeči, kam se dneska posouvá. Já děkuji Michalovi a řekl, že mě buď dostanete, anebo si přistupte tam, máte naplánováno. Začínáme přesně v 11. V 11 začínáme.